Vítřátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát 18. ledna. Slovo ze Starého zákona. Ty sám, Hospodine, všechno zachováváš při životě a všechny nebeské zástupy se ti klanějí. A z Nového zákona. Z něho, skrze něho a pro něho všechno je stvořeno. Jemu buď sláva na věky. To jsou slova pro dnešní den, která nám mohou dnešní den připomínat, že Hospodin je opravdu tím, který stvořil všechno, který učinil tento svět i každého z nás a učinil je moudře a dobře. A je pro nás radostí, že v něm můžeme žít a že tak můžeme naplňovat to poslání, které nám Pán Bůh svěřil a daroval. Pán Bůh nám také říká, že to stvoření, které on uvedl do života, také udržuje. To znamená, že opravdu tady s námi je. Vědci si často lámou hlavu nad tím, jak to, že ten vesmír pořád funguje, jak to, že pořád ještě je tady dost energie na to, aby se stále obnovoval, nebo aby prostě to šlo dál, aby prostě nevychladnul. Jako oheň, do kterého nepřikládáte, tak vychladne, tak stejně i všechno okolo nás. Energie se pomalu vytrácí, ale ono to tady pořád je, pořád to funguje, pořád to jde dál. To je prostě důkaz Boží péče o jeho stvoření, že on je stále tady při nás. A nemusíme chodit daleko, můžeme hledět i na naše životy a děkovat Pánu Bohu za to, že je to on, který nás udržuje, který nám dává sílu, zdraví, naše schopnosti, všechno to, co potřebujeme pro náš život. A tak stejně tak, jako ho velebí všechny zástupy a má být chvála na věky, se k jeho chvále můžeme přidávat i tento den, kdy můžeme s radostí žít ten život, který on pro nás stvořil a radovat se z toho, že je to on, který ho udržuje a který vede dál i každého z nás. Pane Bože náš, děkujeme za to, že jsi tento svět stvořil. Díky za to, že můžeme být jeho součástí a že jsme tady. Díky za to, že tě můžeme znát a můžeme vědět, že ty jsi náš nebeský otec, ty jsi ten, který udržuješ tento svět, ty jsi ten, který vedeš i životy každého z nás. A tak se s tou radujeme a společně s nebeskými zástupy ti za to vzdáváme chválu. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.